Takže nazdar lidi, já vás vítám mého dalšího videa na kanále Hedzer.cz a dneska jsme tady u dalšího videa ze hry Four Story, samozřejmě u mý oblíbený série a u vaší taky samozřejmě. A minule jsme skončili, že jsme udělali časem prostor 59 a kam se dneska vydáme? Jaká to bude mapa? Že si to ani nepamatuju, co je dál a to jsem to hrával. Už mám 80. level postavu, nebo 90. už dokonce. Asi 80. nejsem si jistý, nechtěl bych vám lhát. Každopádně, dámy a pánové, kam dneska půjdeme? Půjdeme za císařem a ještě předtím bych vám chtěl oznámit za veškerou podporu. Vám moc děkuju. Děkuju všem donátorům a všem členům tohoto kanálu. Neskutečně si vážím vaší podpory a všem, co samozřejmě dali like na tohle video. Pokud chcete, můžete ho tam dát. Nic vás to nestojí, jenom sekundový kliknutí. Pořádně hypujte ty lajky, tam budu za to neskutečně rád. Popřípadě nějaký ten komentář pomůže neskutečně tomuhle videu. Tak, a my jdeme na to, dámy a pánové. Tak, kam se dneska vydáme? Máme tady nějaký obchody, mohli bychom se podívat, co tady prodávají kucí. Ty krávo, jedno gečko, jo, už to stojí. Ha, já to prodávám za 600 stříbra. OK, tady někdo prodává toho. A ty vole, hoši, jako ty ceny šly docela nahoru, jako ono se říká, že ta jo, že je, no jak se tomu říká, inflace, ale že byla inflace i ve Four Story, to jako nevím, brácho, no. No každopádně, dámy a pánové, jdeme teda na to, už teď jsem úplně nějak, mi hlásek vyjel nahoru. Každopádně jdeme do paláci v Bruně, půjdeme za císařem a uvidíme, co nám pan císař bude chtít říct. Jo. Kam jsi to naportil, WTF? Nějaký hacker jsem. Speed hack a wall hack a všechno. Tak, každopádně, dámy a pánové, jo, strašně moc si vážím vaší podpory. Hoši, minulý video měl fakt neskutečně mnoho sklídnutí. A já vám za to neskutečně děkuju, fakt jako jste úplný blázni. A my samozřejmě jdeme na to. Tak, co tady máme dál? Máme dál za císařem. Pane císař, co nám chcete? Můžu se před váma poklonit? Polibit vám nohy a možná se podívat pod tu vaší sukni? Ne, asi bych to radši vidět nechtěl. Tak, každopádně, mluvit s drakanem, OK. Ty, tam mi bylo nějak hodně expu, ne? Ty krásu, to dostaneme hromadu expu. Pane drakan, užu za váma, abych si užil ty expíky, jo. 65. level, to jsou, výtažky, elixíry, no, to můžeme prodat, parada, já to teda prodávám, dámy a pánové, proč by ne? Nedostali jsme žádný ty, což nevadí, ale my půjdeme konečně na to. Každopádně, hromada lidí se mě ptala na nějaký věci ohledně té mechaniky a všeho, oši. Já sotva znám tu hru jakoby, ne že ji hraju úplně jako totál, že jako to, samozřejmě hraju ji pro zábavu, hraju ji s váma a někdy i za kamerou, ale že bych úplně věděl všechno to fakt na jaký elixír, čemu funguje a takhle já to jako fakt nevím, jo. Takže já vám jako odepíšu třeba nebo vám dám srdíčko, ale to je tak celý, dámy a pánové. Každopádně máme level up 66 a jdeme dále. Jdeme dále, další level 67, ale co se to tady děje? Jde to nějak roste nahoru, ty vole, dneska jako jedeme bomby, dáme a pánové. Pouhem, máme jít za pouhem. My jdeme do Tekry, aha, já už vím, ty vole, my jsme 68. level už. 69, dost, 69, by the way, moje oblíbené číslo. Zkuste hádat proč. No každopádně, jdeme za pouhem do Tekry. Tekra by měla být... Tekra... To bylo asi tohle. Základna Tekra nebo Kariozo? Na základně Tekra, takže to bude tohle. Základna Tekra! Jo, to si pamatuju, tohle je dobrá mapa. Taková sice, taková trošku jako... taková agresivní mapa, ale vypadá jako pěkně designově, ale vidíte ty žlutý mraky. Mně se líbí, jak každá mapa, tak má úplně jiný mraky, ale jako fakt úplně. Ty tu jsou 50. levely prostě, co tady dělám. Tady ještě nemám co dělat, dámy a pánové. No, všechno si vezmeme, všechny úkoly, nebudeme to dál řešit. Nebudeme to dělat postupně, prostě ty úkoly splníme.
Jinak samozřejmě můžete očekávat, ty kráso. Tyhle, těch úkolů, těch úkolů, dámy a pánové. Každopádně můžete očekávat i video z oficiálního serveru, pokusím se tam podívat po dlouhé době a uvidím, kdy to samozřejmě natočím, kdy budu mít čas. Každopádně můžete se fakt na to těšit a mě strašně zajímá, kolik lidí tam bude hrát. Fakt mě to jako reálně zajímá, kolik lidí tam bude hrát. Agresivní kiklop, tak pojď. Každopádně budeme muset změnit už i brnění a zbraň, budeme si muset koupit zbraň, já teď hledám nějakou docela zarozumnou cenu, tak uvidíme, každopádně my plníme, a je tady, tady krvavý kyklopy, my plníme oboje kyklopy, ok. Tyhle vidíte, my jsme prostě o 10 levelů větší, oni nemají vůbec šanci. To jako to brnění taky dělá jako hodně, dámy a pánové, jako fakt hodně, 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 koukám, my nemáme, ne, nemáme. Teď na to koukám, my nemáme, klidně si bouchejte, hoši. My nemáme, kde to je, tohle, autoloot. A už mám poslední autoloot, tyjo. Už si budu muset něco dělat. No, každopádně. By the way, tam bychom mohli dneska koupit, když už furt říkám, jak ho chci koupit, tak to vždycky chvíli trvá. No, vidíte, máme sbírat ty ty kosti, my máme vlastně sbírat ty kosti. A já blbec jsem tam ty nevybral, no tak budeme je muset vybrat. Nebo jako teoreticky bych nemusel, ale no už stejnak zmizeli, takže na to kašlu. Každopádně, kde jsou ty úkoly? Tady, kostky kyklopa, to je ono. A jo, to půjde rychle si myslím, dámy a pánové. Každopádně tuhle tu hru začalo hrát fakt hodně lidí, já jsem úplně koukal, kolik lidí tady bylo připojeno. A jako i docela dost Čechů, kámo, a jako je to fakt super věc. Jsem rád, že nejsem jediný, kdo natáčí samozřejmě, natáčí samozřejmě For Story a že tomu furt někdo dělá promo té hře, aby ta hra neumřela. Jsem za to fakt rád, dámy a pánové. A jako, jsem zvědavý, zkuste si tu hru prostě, třeba se tady někdy potkáme, zapaříme spolu pořádně, pojeme nějaký dungy. Můžeme samozřejmě i za jinou postavu, než mám tady. Třeba oni všichni střílej, parchanti. Dáme samozřejmě stunáž, teď zbytek zničíme. Ty vole, vidíte, to jde úplně rychle, oni nemají vůbec žádnou šanci. Ale my nemáme místo, no, to bude problém. Jinak vítejte v Tekře, dámy a pánové. Prostě, jak bych to měl říct, a my máme skoro 5000 života už. To je hustý. Máme samozřejmě muset najít i nějaký šperky, které budou docela drahý, protože šperky tady na tom serveru, to je jenom moje luxusek. Ale s tím, co mám, už bych si mohl koupit nějakou náušnici za to 1,5G. Nějakou slabší náušničku třeba. Tak, kluci, vy umřete, děkuji. A my jdeme dále. Každopádně, někdo se mě ptal ještě, kdy bude live stream z For Story, dámy a pánové, já se budu snažit, ale většinou ty live streamy jsou tak, že vychází jenom v sobotu a že by byl čistě jenom z For Story, nevím, fakt nevím, kdy se na to vydám, protože většinou hrajeme i jiný hry a chodí sem i víc lidí, co chtějí jakoby hrát i něco jiného než jenom For Story, ale i občas prostě zavítám na to For Story a zahraju si ho, jen tak pro zábavu prostě. Máme slzu, nice. Můžeme ji zase otevřít, třeba něco dostaneme. Blesknutí jednu. Zákeřní kyklopové, my je nemáme, no. To jsou ty, co střílej, ne? Ne, to jsou agresivní. Proč střílíte? Nestřílejte a bojte jako chlapy. Ale jako bábovky. Ty vole, ty plošňáky jsou dobrý, ty vole. Fakt jako, je to dobrý hrát i na ty plošňáky, ty vole. I na u toho bojovníka prostě. Typa já koukám, kolik toho ještě musíme zabít, jako máme to hodně, dámy, tady je tolik. Oši, já si myslím, že to bude minimálně ještě jeden, dva díly, než se dostaneme k dalšímu časoprostoru a jako, je tady fakt hodně kontentu, jako že, jako musím říct, že jako jedeme bomby, no. Pak jako jedeme bomby a on to tak zůstane. Každopádně napište mi když tak do komentářů pod video, vy co tu hru hrajete a třeba teď expíte nějakou postavu nebo takhle, jak už jste daleko.
mě to zajímá, jestli jste teprve 20, 30, nebo už jste dál třeba jak já, nebo už to hrajete docela dlouho. Některým lidem se ani ptát nemusím, co mě na tenhle server přivedli, že jo, samozřejmě. Ale jak říkám, je to fakt hustý. A podíváme se samozřejmě na ten ofík, protože to mě zajímá, kolik lidí tam ještě hraje, jestli tam vůbec někdo hraje. Je to by the way docela škoda, že ten ofík takhle umřel. Uvidíme, zajímá mě to, ještě nemůžu říkat, jestli umřel nebo ne, protože jsem se tam dlouho nepřipojil. Takže tak, musíme to samozřejmě zkontrolovat. A vidíte, že jim dáváme sody. Už to budeme mít. Tady jsou zákeřní. Tak. Tohle by se měl splnění. Pak odevzdáme ty kyklopy, dámy a pánové. Ale dostali jsme dneska fakt jako hodně, hodně levů. Tak pojďte, vy jste poslední, doufám. Kosti už máme asi taky sezbíraný. Tady nějaký baťoch nebo co. No, odevzdáme to, ještě musíme prodat ty věci, co máme v inventáři, protože jich máme fakt jako hodně. Tady to ani nevím, jestli si můžeme oblíknout. A nebo to prodat třeba. A nebo vylepšit si i, jo, můžeme vylepšit další ty, ale to stojí tolik stříbra, jo. To ani nevím, jestli se mi teď vyplatí vůbec vylepšovat. Nebo třeba tohle, jestli se mi vyplatí vylepšovat. No, každopádně, odevzdáme tady ten úkol. Já se chci ještě podívat, jestli tady náhodou někdo něco neprodává. Tohle to máme. Bavíme se těch úkolů. Hoši, můžu u vás u někoho něco... Jo, tady, nice, můžu. Nevidím, že něco děláš. Spíš to již na místě ani zaděláš. Tak, každopádně, my se tady takhle hezky... Prodáme všechno, to je na tom to nejlepší. Už budeme mít 2Gčka, dámy a pánové. Ale jo, koupíme si nějaký náušnice. Asi. Uvidíme. Tak. Ty, ale tohle jako jde docela pomalu, to prodávání, no. Pak si ukrém, tam byly nějaký rejnoci a takhle, co musíme udělat. Ty, ale jako... Oh, nice 2Gčka už. To je ono, to je ono. To je ono, no, no, no. Všechno to prodej, všechno to prodej. Ať jsme bohatýři. Tak, to dáme sem. Jako měl bych to nějak poskládat, no. Tak to poskládáme. Tak, tady dáme ty mince. Budeme pak muset ještě jednu tašku koupit. Můžeme koupit ještě nějakou tašku, by the way. Ne, ale můžeme koupit tady, což je super. Co ještě potřebujeme? My nemáme ty agresivní keklopy, do prdele. To ne, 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 ne. To je úplně škoda, jako tohleto. A vy jste mě naštvali teď. Další slza, no tak to stálo za to, to stálo. Třeba ty budeš mít taky nějakou slzoučku, já ti plesknu jednu. Ty krásu, na ránu jsme ho dali, OK. Trošku víc OP už. Tak, subskové tlející mrtvola. To myslím, že je někde tady. Jo, to je tady, takže tam půjdeme hned. Co je? Hej ty, jsem tady, šťáva z mrtvol. To je myslím, že ono. Tlející mrtvola, tak pojeme sem. A pak ty rejnoky budeme muset nějak najít. To doufám, jestli to dneska ještě, jo, stíháme. To měla být pohodinda. Vidíte teď, co tady zrovna Češi? Zrovna tady jsou Češi v chatu a vy to nevidíte, že to mám tu, ale to nevadí. Zrovna tady je teď česká komunita, což je docela hustý, jako. Za to jsem velice rád, dámy a pánové. A my jdeme vyvraždit ty mrtvoly, co jsou tady. Tak pojď. Oh no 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 no. Naženu vás všechny. Tak, tyhle ten stun je taková paráda. Tak, vy teď všichni umřete. Ty kráso. OK. To bylo rychlý.
Ani mi moc neubrali, ještě si teda přidáme. Přemýšlím, že bych fakt asi koupil ten štít a možná vyzkoušel s tím štítem, ale na expení to prej moc není, no, což je docela takový jenom fakt, když chcete tankovat nějakýho bose. Tak, tady s tím jsme ubrali. A vám to jako nic neubralo, jo? Nice. Hnící mrtvoly. Co to dostáváme? Jo, šťáva s mrtvou. Aha. Aha. Tak to jo. Tak pojď, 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 pojď. Ale no tak, museli jste mě fakt jako schodit. Ty jo, má prokelův meč ten kostlivec, ty jo, nechceš mi ho dát? Já bych si ho jako vzal, to je docela pěkný meč. Pak ho vylepšíš, ty jo. Bum. Ta hudba. Doufám, že ji taky slyšíte, ale asi myslím, že ne. To je škoda, ty jo. Já to ještě možná ještě dám na hlas trošku. Že ta hudba, to je jak v Dungu, no, to si pamatuju. Hoši, to je taková nostalgie, já už vím, že jsem to říkal několika, já prostě pokaždý, když to hraju a vzpomínám si na své dětství, když jsem byl ještě na základce prostě a hrával jsem to aktivně, nějaká škola, ty vole, mohla jít někam, ty jo. Já jsem to měl prostě rád, no. Vám, že vy taky víte, co na to koukáte. By the way, napište mi do komentářů pod video, v kolika jste to začali hrát, nebo jak jste vůbec by the way na tu hru přišli, jestli si to ještě vzpomínáte vůbec, jestli na vás vyběhla nějaká reklama na internetu, když jste třeba hráli na Hernabis, nebo na Super Hrách, nebo na Super Games, to bylo taky tenkrát, myslím, že jsme hrávali hodně. Takže tak, jo. A jako bylo nás, jako tam fakt hodně, tyjo. Hodně lidí to sehrálo, no, tenkrát, hlavně na základce se mnou, ty. Hodně lidí to bavilo, no. Vlastně ještě se hrál Metin, jo, ten samozřejmě jsem taky natáčel na kanále, pokud by se chtěl podívat, samozřejmě můžeš, můžeš si ho tam najít, já by tam jenom je záložka Metin na ofíku. Samozřejmě Metina jsem nehrál tak často jako For Story, protože For Story prostě, oh, to jsem pařil, tam jsem měl tolik tisíce a tisíce hodin, že to není ani to, že by to bylo jak na Steamu, tak by to byla moje nejhranější hra snad, jo. Možná ještě víc jak Dota, kde mám 2000 hodin. Já vím, že jsem blázen, nekomentujte to. Když to byly dotaři a loukaři, dámy a pánové, takže pozor. Tak, každopádně, ještě tady, jo, hele, hele, tady máme vzít tu tašku, nice. To je ta taška. O, oh, je tady Ancient ta! Ancient truhla, prosím, dejte mi něco dobrýho, fakt něco, něco luxusního. Tak pojďte ke mně, tlející mrtvoly. Tak, ty umřou. Tak, ty taky umřeš a já si vezmu tady, prosím, s dovolením tu tašku. Yes. Máme to, ty bude mi docela to splníme jako dneska dost těch úkolů, dámy a pánové, musím říct. Tak co dostanu? Úkol a ancient coinu. Ty my těch ancient coinů už máme, dámy a pánové. A těch úkolů taky, ty jo. To máme už do konce, dámy a pánové, jako... Jako to mám ještě na další postavy minimálně, jako co si budem. Ale ne, neštvete mě, jako jo. Tady vám dám stán pěkně. Na ty mrtvoly ten stan nějak nefunguje, co mi zdá. Tak. Teď jenu plesknu. A je to. Ty ale hodně tady píšou, tyjo, teď Češi, by the way, tyjo. Říká, že to nevidíte, no. Teď se mi to nechce dávat na stranu. Ale tady fakt jako česká komunita, nemusíte se vůbec ničeho bát, jako kdybyste to stačí napsat do chatu. A i angličtina tady není problém, jako de facto. Tady se dost jako obchody a takhle píšou v angličtině. Tak, každopádně, kolik nám to ještě zbývá? Pivo ještě hodně. Jako ještě toho máme dost. Jako sakra dost, když teď na to koukám, ale zase tady vyděláváme peníze, jako už máme docela dost všeho. Musíš házet.
Jako já bych měl asi chodit na ty, na tady to, prostě sem naběhnout a neřešit to. Moc se zdržuju tím, jak prostě hledám ty jednotky, tady to fakt ne, jako. Přestaň házet ty lepky a pojď na mě. Tak pojď. Ja, ale to jako jde to fakt jako, já nevím jak to mám komentovat, tady to dáme na pánové, prostě jde to úplně s nás. Vidíte, už zase máme skoro plný inventář. I ty bonusový body tak jdou docela rychle, jako co si budem. Ale vylepšíme zase schopnosti. Přemýšlím, že začnu asi fakt na ty bosse tak používat zničení toho armoru, třeba jim budeme fakt ubírat víc. Jo, jde to rychlejš tady, tady to budeme dělat. Tyjo, máme endové mince jo, kolik jich máme, tyjo, už 3. Zase další bonusový body, dejte mi je! Tam je další ancient coina, teda ta ancient truhla vzadu. Tak pojďte všichni, já si vás tady pěkně stanu. Zabiju. No vidíte, už to máme skoro splněný. Už tady objedeme jenom párkrát a je to. Dělaliž jako, že bych si pamatoval nějak všechny mapy nebo takhle, jak jdu za sebou, tak to vůbec jako. To mě ani nehne. Tam ty se vrátili zpátky, nevadí. Tak, tady ty umřou. Jo, už abych to měl splněný, ale. Tlející mrtvola. Zahošklý. Tam je další zaoschlý, vole, jsem chtěl říct. Jo, jinak, jak jsem říkal, vyjde informační video, kde jsem říkal, že, já už nevím, jestli to říkal v předchozím videu, ale že budeme hrát jak za Derion, který teď dohráváme, tak i Valorian se budu snažit dohrát, takže tak. Napište mi, co je pro vás schválně lepší, jestli Valorian nebo Derion, co je pro vás hezčí. Někdo už mi to tam psal, že mi to psal Sirgor, ale chtěl bych vědět i ostatní jako názor. To mě právě zajímá. To je tlející mrtvola. Nící. Kde je tlející mrtvola? Tady není tlející mrtvola nikde. Jo, tamhle je tlející mrtvola. Tak si jdeme rovnou pro ní. Tady jsou, já spadl dolů. Ne, já jsem spadl dolů. Už vás nechci, jděte pryč ode mě. Ne. A už zase spadnu dolů a už to úplně vidím, tyjo. Vezmeme tamhle tu, protože to tady je přece jenom dál. A teď lukem. Tak ne, lukem prej ne. Tak a rychle pryč odsaď. Rychle odsaď pryč. Rychle na základnu. Spooky event. Ne, oni zase začínají spooky eventy. Ne, teď ne, dámy a pánové. Teď ne, budou zase všude ty kostlivci a budou mě zabíjet. A hlavně budou valíci všude, ty vole, protože valíci na to chodí docela často. Nechť vám napomáhá. Tak, to jsme splnili. Fakt, už víš všechno. Ty jsi ale čarovná. Tak pak máme ještě kůže Reinoku, dámy a pánové, ale to si necháme na příště. Mně vždycky podle nálady a chuti, dobře. Dobré to vidět, ty vole, máme těch slz, dámy a pánové. No já mám z toho chutí to otevřít. Ale pojďme to otevřít. Jako hodně chci to otevřít, takže se teleportem třeba dostaneme nějaký další výtažky, který můžeme prodat a pak si za to koupit lepší brnění. Takže jdeme. Vím, že jsem to neprodal všechno, ale kašleme na to, jdeme si otevřít ty skvělý truhly, ne truhly, slzy, no to je ve finále úplně to samý, jestli truhla, slza. A
Ani nevím, co se by the way tady prodává za věci. A mohli by se se mnou podívat... Ne, to nechci. Kolik tady stojí vybavení a na bojovníka schválně. Tak prsten. Síla odolnost. 350, jo. 12 Gček, což je? Mysl zručnost, mysl inteligence. Nic moc. Víte, to stojí 7 Gček prostě. To je drahý jako blázen. Síla odolnost za 30. Jako je to masakr, no, co si budem. Tady za 500 dokonce. 200, 100, 130 Gček. 1 Gčko. Jako, teď to asi kupovat nebudu, no, dámy a pánové, co si budeme, je to drahý jako blázen. Každopádně, pojďme otevřít ty truhly. Teda truhly, vole, už přestaň říkat truhly. Tak, 8 stříbra. Tak uvidíme, co nám padne. Oh, 3 výtažky, OK, už jsme v profitu. Už jsme v profitu, už to řešit nemusím. Tak na tohle mám štěstí, jako no. Už jsme v profitu, no. Takže paráda, jako já nemusím nic dělat, dámy a pánové. O, vidíte, ještě jsme dostali Roma Parku v ten, takže máme vodíky. A dostali jsme zase nějaký lektvary, které jsou nám docela k ničemu. Každopádně, já jediné, co udělám, je, že přesunu tohle, tohle sem. Tak, tady koupíme, nějaký ten autolud jsem chtěl koupit ještě. Kolik stojí, by the way? Autolud, to je, myslím, že i temné. Jo, autolud, cože? Jo, to je na 3 hodiny. No, tady máme na hodinu 89, schválně, podíváme se ještě, napíšu auto. Autoluty, hele. Asi nejlevnější za těch 89, tady máš za 85. Koupíme všechny. Alebo koupíme zatím 5, to bude stačit. Oni zas tak drahý nebyli, jako no, akorát to tady někdo zdražil. Nevím proč teda. Tak, každopádně, tohle bychom měli teda. Máme nějaký ten autolutík. A dámy a pánové, já už bych se s váma asi pro dnešek rozloučil. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr. A my se uvidíme někdy u dalšího dílu. Popřípadě mi napište sami, co byste i chtěli, abych tady ve 4Story dělal i něco navíc. Každopádně, mějte se! A zatím ahoj.